Takže čerpadílko je venku. Takhle vypadá celý rozebraný. Zkusím zaměřit ten kód. Toto je kód toho čerpadla. Ani ve Fordu ho nemají vedený. Nikde na Google jsem ho nenašel. Jedně podle motorizace prostě jsem přišel na to, že zhruba takhle asi bude vypadat. Takže doufám, že už teď ta druhá objednávka, která bude, tak přijde to správný, protože Borez mi objednal čistě jenom plovák, což v mém autě je plovák samostatně a čerpadlo samostatně. Jinak ze spodku to vypadá takhle. Vypojit to šlo celkem v pohodě, sice samej bordel všude. Ale jo, nafta neteče, takže tam jsou nějaké asi klápky nebo potlak nebo nevím něco. Já jsem čekal, že to poteče z té nádrže fest a vyteklo jenom nějaký bordel trošku, že to suchý. Takže dobrý no. Kontakty celkem v pohodě. Všude jsem se díval na gumičky. Gumičky tady v těch spojkách tak jsou celkem v pohodě, nikde prasklina nikde nevidím. Tady tohle to nějak trošku nechápu, ale dobře, jsem to jenom vyšroboval, je tam mosazná měděná podložka. Tady to taky zoxidovaný není, ani tady vevnitř, takže tohle přijde a hodně, no ještě z toho teče nafta, ale to bude celkem. Takže máme tady druhý pokus. Ale už na prodejně bylo vidět, že to je ono. To je on, ani našel prodavač podle čísla, že to tam může být. Jediné, co musím udělat, tak je předělat tady tenhle ten bazmek, protože já mám tenhle, ale to nebude problém, prostě to ufiknu, přepájím a zdar. Takže čerpadlo je na místě, pěkně vrčí si, nevím jestli to je slyšet. Nikde neteče, motor si brouká, to je čistý, takže super, dáme to dohromady, vyměníme palivový filtr. A je to.
Takže filtr paliva je vyměněný. Nikde neteče. Při první napojení mi to trošku teklo. Jsem dal špatně tady tenhle ten hajzlík. Ten se dá dát o jeden stůl, o jeden asi o 4 mm návrh, pak to tohle stůl cvakne a pak to teče. Takže musíte dávat bacha, aby to tam úplně celý docvaklo. Tak uvidíme. Jak takový malý tip, pokud někdo užíváte knížku od Edzolta, jak na to, tak tam doporučujou sundat kolo, hodit to na zvedák, ale je to úplně zbytečný, protože stačí sundat tady tuhle tu, tady toho jiného hajzlíka, pak jde vlastně tady tuhle to vytáhnout ven, což je vlastně tady ten kryt, na který si tam dostanete. Je tam sice trošku tady dementní přístup, ale dá se to. Je to taková plastová rozpěrná matka, která drží vlastně jenom tady tohle stůl.